Kurva, co je? To byl rychlý hovor, Ten nepřijde vůbec nikdo. Ticho buď, ticho, boha. Hej, Mark, ke mně dolů. Já to otevřu. Ke mně dolů. Ale, Čeková. Já to otevřu. Pane profesore, pane profesore, Čeková. Hej, komu to volá? Ticho buď. Prosím tě, pojď se Martin, já máš ten pírák? Hledám. Ticho. Ticho. No čem, no přijďte, dělejte. On kecá. Jen tak vyhrává. Jorko. Že co? Tebe ty želeš? Já nevím, počkat, se pojďme do okna. Ahoj. Hej, drž hubu, opět. Lukas, Teď to je tak to líbá. Pojď, o tam, to bylo se Teď tam Martinovi, že jo. To bylo se Simpsonu. Přijďte určitě. A víš co, ale tady přijete, tak takhle, nebo tam zavolejte další, protože to Další. Otevři to. Já to někdy to otvírá. Otevři to. Otevři to, protože to bude třeba. Hej, dej to Martinovi, ten nejpovat. Ne, já víš co. No, tebe nebudu točit, Martin. Já mám to, Nedávejte mu